Ahojky, krásky. Vítám vás u dnešního videa. V dnešním videu jsem se inspirovala Carly Rae Jepsen a bude to její make-up look, který měla na předávání cen Grammy. A je to docela výrazný líčení, co se týče očí, jinak pak na rtech jsem neměla ani nic a v tvářích taky ne. Takže jsem pojela jenom ty oči a pleť. A jak takhle to teda vypadá. A pokud se vám tohle video líbí, tak dejte palec nahoru a jestli se vám budou všechny moje videa, nebo aspoň některý, tak budu ráda, když budete odebírat můj kanál a to bude někde tady, to tlačítko někde tady. A je to jenom kliknutí, žádná videa. A tak jo, budu moc ráda. Tak jo, můžete koukat dál. Takže začnu make-upem. Já použiju se tady ten od Gabrielle Salvette. Můj oblíbený teďka. Asi dvě pumpičky. A k tomu použiju se další oblíbenou věc. A to je Stipple Brush od Elfu. Tady to nezaostří, takže to, dokážete si to představit, že? Dneska by mohlo být docela dobrý světlo, protože venku svítí sluníčko. Tak snad. To bude OK dneska. Zapněte to slunko. My to tady vypínají, mě to tady pak bude tak divně házet světlo. Tak, teď se vrhneme na oči. Já použiju jako podklad tady ty modrý, já nevím, jestli to je gelový nebo pěnový stíny od Essence v odstínu Gym Me Blue. Takhle. A je to taková krásná modrá, taková, já nevím, já to fakt nedokážu popsat, taková prostě zvláštní barva. Taková kovová, nevím, mě to přijde. Taková plechová. Ne, no, to je fuk. Tak a tohle nanesu na celý víčko. Prstem. Ježiš, to je fakt krásná barva. Je, ona je fakt hezká. Já už zkouším teďka poprvé na oko. Teďka si zmu černý stíny a ty nanesu pomocí tady toho nějakého prostě obyčejného štětce na oči, který si můžete zašpinit a nepoužíváte ho třeba. Tak a to nanesu do vnějšího koutku oka a takhle do toho Včka tam se pokusím to tam nějak dát a celý si to nepokazit. Musím se to rozblendit až někam takhle dopředějíc. Jinak tohle jsou stíny od Essence a je to od stín 53 Pop Eye. No a teďka tady z toho strašidelného evil looku trošku to rozblendíme nějakým kulatým štětečkem, nějakým chlupatým a takhle ty kraje se pokusíme rozblendit do ztracena. A to hned získá takový kouřový efekt. Tak teď se zase vrátíme tady k těm hezkým modrým stínům a takhle do prostředka to ještě trošku dáme. Tak. Teďka si vezmu, to si vezmu, to si vezmu. teďka nevím.
Asi si mám první dát korektor. Jo, první si dám korektor. Tak, teď si vezmu korektor, nebo tady ten make-up od Thermacolu. A já mám teďka nově tady ten Beauty Blender od Essence. A on je úplně fakt skvělý. Mně se hrozně líbí, on je hrozně takový správně měkký, že se pak vrátí. A není to taková jako obyčejná houbička, co prodávají třeba v drogerkách. Ty mi třeba nevyhovovaly, mě se to s tím hrozně blbě jako roztíralo nebo tak nějak. Ale tady to je fakt boží a ještě jak je to takhle tvarovaný, tak se s tím dá dělat fakt cokoliv. Takže já si vezmu takhle tu špičku, jako toho netipem, a takhle pod oko. A klepavým, prostě to tam v klepu. Ono se to dobře zapracuje a dobře to pak kreje. Aj. Tak to samý teda ještě na druhým. Mně se to tady s tím hrozně dobře zapracuje a je dobře tak jako dostracena. Zapracuje dostracena, rozetře dostracena, tak nějak. Nevím, jak to mám říct. Tak a ještě zakryju třeba nějaké ty nedokonalosti, jako jsou teda pupínky a tak. No a teďka tu houbičku ještě využiju na to, že jsem se nadnesla pudr. Takže použiju tady ten pudr Stay Matte od Rimmel. Já už začínám, že by potřebuju, mě prostě nevyhovuje, na mě takový příliš suchý nebo tak. Já mám prostě ráda ten od Dermacolu. Ten mi moc nevyhovuje, a tak se tím už vyplácám. No a teda zase takhle to tam naťupám a nanesu to pod oko, aby jsme zafixovali ten korektor. Tak a tou větší stranou zase to v tom a nanesu to na celý obličej. Takovým klepavým zase, prostě to tam v klepu. A ono se to pak vlastně usadí v tom make-upu a v té pleti tak, že to vypadá fakt pěkně. Nedělá to fleky. A ta pleť pak jako vydrží celý den takhle hezky nalíčená. Aspoň mě se to tak teda osvědčilo. Co teďka to testuju, tak ten make-up mi fakt vydrží až do večera. Aniž by se mi třeba udělal nějaký fleky, nebo se mi nějak blbě rozetřel a smazal. Tak to prostě takhle dobře zafixuju. No a ta pleť vypadá fakt docela pěkně. Tak, teďka použiju zase tady tenhle štěteček, jak jsme nabírali tu černou. A nanesu teda i na spodní víčko. Teď vezmu stříbrný stín, tohle je odstín Starlight. A to nanesu nějakým štětečkem. Použiju tady ten, já se otřu, jak bych ho neměla černý. Ne. Jsem nějak nedonesla moc štětečku, teda nedonesla jsem si sem téměř nic. No a ten stříbrný stín nanesu takhle do vnitřního koutku. A je teda na spodní víčko. Teď si vezmu tady tu úplně nejbožejší tušku na oči, jaká existuje. Tady tu od Avonu Super Shock. Ona je taková, je to gelová tuška. Jestli to zastříte, tak vám ji ukážu. A fakt úplně božský ty kresly. Takže a já ho nanesu teda na vrchní víčko a na spodní waterline. A teď použiju řasenku, tady tu od NYC. A normálně udám na spodní i horní řasy. Žádná věde.
No a jako poslední věc, s výrazným obočí použiju tady to duo od Essence na obočí a použiju ten tmavší stín. No a teď je líčení. Já doufám, že se vám líbí, je takový docela opět výrazný, že jo? A no, myslím, že se docela povedlo. Říkala jsem to zase horší, že se něco kiksne, jako vždycky. No, ale docela se to povedlo, tak jo. Tak se vám ukážu ještě. Tak jo, tak se mějte krásně, já se těším u dalšího videa. Ahoj! Se nedá točit, tady vůbec není klid. Protáhnu to až. Tam ne. Vidíte, že ona je fakt hrozně černá. A ježiš. Nesnažím to.